Dobrý večer, dámy a pánové, já vás vítám u našeho dalšího, nikoli v pondělního, ale tentokrát úterního vysílání. Včera jsme měli svátek, takže v pondělí jsme vysílat nemohli, anebo vlastně ani nechtěli. A samozřejmě vítám Rostislava Stacha. Rosťo, ahoj, vítám tě ve studiu. Ahoj, zdravím všechny. Já si myslím, že Rostislava Stacha není nutno představovat, všichni dobře víme, kdo to je. Já stále a pořád říkám, že Rosťa vlastně je ten, kdo tady začal pořádně tu wildlife fotografii a je to Rosťa, já prostě tě pasuju za tátu a učitele všech současných, řekněme, střední generace a mladší generace wildlife fotografů. Doufám, že se na to nezlobíš. Já si myslím, že nepřeháním, protože vlastně pokud vím, nebo co znám, lidi, kteří jsou dneska takzvaní wildlife fotografové, kteří jsou, jakoby, řekněme, známější na webu a na sociálních sítích, tak většina z nich, pokud vím, nějakým způsobem prošla minimálně jedním tvým kurzem, ne-li více, takže prostě ty se vychoval de facto. Takže já to takhle beru. V každém případě, ale mám na tebe jeden dotaz, protože chtěl jsem se vždycky zeptat. Dneska používáme takovýto anglicky převzatý slovíčko wildlife, jo? Jakože prostě divoká příroda. Ale jak jste se vy, dnešní teda wildlife fotografové, pojmenovávali před 10, 15, 20, 30 lety? Jak se vám říkalo? Fotografové přírody nebo... No, fotografové přírody. Fotografové přírody. I vlastně Sdružení Sláva Štocho tady, kdy si založil klub fotografů přírody, tak se to oficiálně jmenovalo. Tenkrát ještě to bylo v dobách hlubokého analogového temna, takže jsme všichni fotili na filmy. Později se přecházelo teprve na diáky a až v roce 2003 vlastně se začalo fotit s těma digitálama, že už byly jako první digitální zrcadlovky, které dávaly celkem slušné výsledky. No. Takže doba, kdy se fotilo na ten analog, tak jsme byli fotografové přírody. Jasný, takže fotografové přírody, ale živé de facto, živé přírody, neživá, nerosty a takovýhle věci asi úplně to vás No, nezajímá. Tak měli jsme v tom klubu fotografů, byli i lidi, kteří fotili krajiny, jo, takže i ty krajináři se do toho počítali tenkrát. Ale tak, samozřejmě ten klub fotografů přírody, který vznikl při Českomoravské myslivecké jednotě, který vlastně založil ten Sláva Štochl, tak to byl klub, který združoval tenkrát přední fotografii zvířat. Nebo zvěře. No, my jsme původně byli jako podmysliveckou jednotou sdružení, jo, že Sláva Štochl tenkrát, když vydal knížku Lovcem živé krásy, tak vlastně ten výtěžek z té knížky, ten zisk věnoval právě na založení toho klubu a má na takovou sochu Zlatýho jelena, který byl jako cena v soutěži o Zlatýho jelena Slávy Štochla. Rozumím, no ještě krása. No to znamená, že to byla možná tehdy částečně inspirace pro tebe, když si pak následně, nevím teda o kolik let později, ale vydal tu knížku Fotolovi, kdy teda myslivecká jednota, která samozřejmě ty zvířata lidově řečeno likviduje, prostě střílí, a zatímco vy jste při myslivecké jednotě, ale lovili taky, ale lovili jste jenom teleobjektivy a fotoaparáty. Lovili jsme s foťákem, ale ono to samozřejmě ty myslivci jenom nestřílejí. Jako je tam spousta myslivců, který já znám, tak třeba přestali i s tím lovem a přešli na to focení. Jo. Ale i mezi těma, který loví, tak i tam jsou jako lidi, který nejenom že loví, ale i tu přírodu chrání. Jo. Takže jako, abych neházel všechny do jednoho pytla, jak se občas jako děje, ale já proti myslivcům v podstatě nic nemám, až na některé výjimky, teda, který bychom tady teď nemuseli rozebírat. Asi nemusíš jmenovat. V každém případě krásným oslým můstkem si se vlastně dostal k tématu, o kterým to dneska bude. Samozřejmě je to o fotografování ptactva a o tom, že vlastně jakým způsobem by se teda ptáci měli fotit. Ale dneska to, přátelé, nebude vyloženě jenom o nějakých nastaveních fotoaparátů, byť samozřejmě taky, že jo, klidně se ptejte na cokoliv i technického, posílejte nám dotazy v průběhu, potom s Rosťou, ať už v průběhu nebo na konci se na ně pokusíme odpovědět. Ale vlastně jsme se bavili o tom, že bychom trošku lidem řekli, jak nejen ty ptáky fotit, ale jak je fotit tak, abychom, řekněme, je neohrožovali, abychom je zbytečně nerušili při hnízdění,
A takže to bude tak trošičku o té, řekněme, ochraně nebo o tom, jak se správně vlastně v té přírodě chovat. Takže já si myslím, že dneska to nebude čistě jenom o focení, nebo ano? Ne, je to momentálně to aktuální téma. A to jsem rád, že nám to vyšlo zrovna takhle na ten začátek toho května, kdy spousta ptáků se vrátila z teplých krajin, nebo některý se teprve ještě vrátějí, začínají hnízdit, a to samozřejmě s rozmachem toho digitálu, kdy se nám tady objevilo jako spousta lidí, kteří ty zvířata chtějí fotit, tak ty ptáci jsou taková nejsnažší kořist. Jo? Jsou okolo nás všude a všichni by chtěli nějakou tu fotku si pořídit, tak je dobrý zrovna v tuhle dobu jako upozornit možná na pár věcí, na který si dávat pozor, protože ten fotograf přírody nebo těch zvířat, ptáků, by ty ptáky neměl ohrožovat, ale jako pokud chce si pořídit pěknou fotku, ta možnost tady je, dá se samozřejmě udělat, ale rozhodně je důležitý, aby o tom jako co nejvíc věděli a aby těm ptákům neškodili. Jo? Aby prostě ty ptáci zůstaly po našem odchodu tak, jak byly předtím, než jsme přišli. Jo? Aby prostě ta přítomnost toho fotografa, aby je nerušila v tom hnízdění, protože to je dost velký riziko. Prostě nechat je v klidu žít. Taky si nedokážu představit, že by mi tady napochodovala do baráku banda fotografů a teď mi začali tady dokumentovat. Asi bych po chvíli změnil své standardní běžné každodenní chování. V každém případě, Rosťo, hned se k tomu dostaneme. Já jenom na začátek, přátelé, pokud z vás někdo neznáte Rosťovy stránky, což jsou fotolovi.cz, já si myslím, že určitě všichni znáte, kdo nás teďka sledujete, ale pro jistotu upozorňuji, jsou to webové stránky fotolovi.cz. Když na ně najedete, tak samozřejmě je tady celá řada informací, vlastně v pravém horním rohu si rozkliknete různé informace samozřejmě o Rosťovi. Rosťa dělá z fotokurzy, spoustu různých typů fotokurzů, ať už individuální nebo nějaký workshopy, takže samozřejmě k Rosťovi se můžete přihlásit na fotografování ptáků, savců a prostě dalších zvířat v přírodě. Takže mimo fotokurzu, ale to, co pro mě, jakožto samozřejmě zástupce značky Olympus, respektive nově OM systém, je zajímavý, to, že vlastně ty, Rosťo, když je nějaká nová technika, tak ty vždycky otestuješ, vyzkoušíš a hnedka napíšeš ty svoje první dojmy. Takže to právě je to, co najdete na stránkách fotolovi.cz, právě pod tím odkazem na značku Olympus. Tady třeba jeden z posledních článků, teďka vlastně z dubna 23, o skládané makru, o focus bracketingu. Tady máme nějaké informace o nastavení OM1 na letovky a tak dále. Je tam prostě celá řada článků, takže když si to projedete i historicky, plus samozřejmě galerie, tak si myslím, že určitě neuděláte chybu a myslím, že se přiučíte spoustu informací. Ale pokud to budete chtít vysvětlit jakoby do detailu, tak samozřejmě vždycky můžete Rosťu přes ty kontaktní údaje, které tam na stránce má, kontaktovat a udělat si nějaký individuální kurz. Rosťo, za mě dost mluvení. Já v každém případě předám slovo tobě teďka, ale určitě se tě budu ptát a určitě samozřejmě, přátelé, vás vyzývám, ptejte se taky, pište nám do komentářů vaše dotazy, já je budu průběžně sledovat a samozřejmě vždycky je hodím do pléna. Takže dávám ti tam teď tvoji prezentaci. Jo, dobře, takže jako klidně se v průběhu ptej. Já projedu takový ten základ. Asi nejdůležitější ze všeho pro lidi, kteří chtějí fotit zvířata, ať to jsou jakýkoliv, nemusí to být jenom ptáci. Ale čím víc si člověk jako načte odborné literatury, jo, čím víc jako si bude vědět o těch zvířatech, který fotí, jo, tak tím větší šanci má. Jako těžko bude někdo pořizovat fotky něčeho, co neví, kde žije, nebo jaký styl života to má a tak. Jo. Takže čím víc toho budete vědět, tím větší šanci budete mít. A samozřejmě, co se týká focení, tak když si přečtete ty správné knížky. Tak se to jsou ty dvě nahoře, upozorňuji, to jsou ty dvě nahoře. Ano, to je tahle ta první a tahle ta druhá. Tak tam se dozvíte i nějaký ty postupy, jak se k tomu dostat. No, jestliže budete mít ty základní znalosti, kde samozřejmě zjistíte i, kde ty ptáky hledat, jo, tak je dobrý vědět prostě, že to, co mám tady zeleně, to znamená ty místa s častým výskytem lidí, jako jsou zahrady, parky, tak tam je to nejsnažší.
A je to i nejmíň ty ptáky ohrožující, protože tam jsou zvyklí na lidi. Jo, takže já i třeba, když dělám tady ty individuální kurzy tady v zooparku, které jsou zaměřené na ptáky, které tam žijou volně, jo, nefotíme, jako když to jsou ty kurzy v tom parku, tak nefotíme to, co tam je chovaný, ale zaměřujeme se na ty volně žijící živočichy. Je tam, se tam vyskytuje zhruba 120 druhů ptáků a nějakých 60 druhů ptáků tam hnízdí. Takže je vždycky jako co fotit. Jo, takže tam je to nejsnažší a i pro ty začátečníky, kteří s tím začínají, tak je to dobrý na takovýto získání těch základních návyků, jak postupovat, a je tam minimální riziko, že tam člověk jako něco zkazí. Jo. Další možností jsou pak ty pole, remízky a lesy. Jo, ale v těch parkách nebo parcích a zahradách je spousta druhů, nebo žije spousta druhů, ke kterým se dá snadno dostat, aniž by člověk jako musel nějak jako výrazně se krejt, schovávat. Vlastně tím, že tam okolo chodí spousta lidí, tak ty ptáci jsou na přítomnost těch lidí zvyklí a dovolují vám daleko víc, než když je to v té volné přírodě. Jo. Takže těch druhů, co se tam dá nafotit, je fakt spousta. Já musím říct teda, že v podstatě já tady teďka tuhle pracovnu mám vlastně v přízemí a když koukám oknem na zahradu, tak jako běžně já tady vídám třeba kolem 10-12 druhů ptáků. A oni jsou úplně v pohodě. Jo? Člověk i vyjde na tu zahradu, otevře si dveře, oni jenom podlítnou na konec zahrady a jak se nehýbu, tak zase sletí na trávu a už si tam vyzobává. Jo? A cíkorky, kosy, mám tady sojku, prostě spoustu různých ptáků. A to kdyby si jako fakt se zaposlouchal a měl trošku naposlouchaný ty hlasy a víc se tomu věnoval, soustředil se na to, tak by si říct, že těch druhů tam může být daleko víc. Je to další možností jsou v okolí vod, to znamená rybníky, potoky, jo, tak tam taky je spousta ptáků, který se dají fotit. Dobrý je mít to trošku naposlouchaný, ale jsou třeba aplikace, které vám pomůžou s tím, když uslyšíte někde nějakého ptáka zpívat, zapnete si aplikaci v telefonu a ono vám to řekne, co to je za ptáka. Jo, takže i tak se dá jako pomalu začínat. Jo. A samozřejmě vždycky je to potom při tom focení, je to vždycky i o tom úhlu pohledu. Jo. Ten úhel pohledu je hrozně důležitý. I u těch letovek zase se vyplatí trošku mít to natrénovaný, protože záleží i na držení toho foťáku, na časech, každý focení, vlastně ten čas použitej, nemyslím teď jako v kolik je hodin, ale expoziční čas, tak ten rozhoduje o tom, jak ta fotka bude vypadat. Jo? Jinak bude vypadat fotka, když se bude fotit třeba na třicetinu, jinak bude vypadat fotka na tisícinu, dvou tisícinu, anebo když byste chtěli třeba ostře zachycenýho ledňáčka, jak vylítá z vody, tak tam potřebujete minimálně 4000 čas. Jo. Takže tyhle ty věci je dobrý vědět, jo, a trénovat a potom není problém se k těm ptákům dostat. Na těch polích, loukách, tam zase žijou jiný druhy ptáků. Většinou jsou to ty polní, ty bažanti a různý druhy dravců, ke kterým se taky dá poměrně dobře dostat a k tomu se ještě dostanu, jak na ně. Jo, takže tam zase... K těm dravcům, promiň, že tě prostě přerušuju. Já dravce jsem párkrát zkoušel fotit. Pravda, vždycky ve stylu, že z auta, ve smyslu, někam jedu, že já vždycky, když jedu autem, tak vidím spoustu zvířeny. Spoustu srnek prostě se pase na poli, na loukách, že jo. Vidíš spoustu káňat, jak sedí de facto podél silnice, podél dálnice, na sloupcích a podobně. No a já přizastavím teda autem, otevřu si to okýnko, v tom momentě, ono to asi udá nějaký drobný hluk, v tom momentě je káně pryč, v tom momentě je poštolka pryč, prostě okamžitě, jo, takže to se normální. Nedá zastavit. To je normální a ty zvířata, jako, oni jsou zvyklí na to, že ty auta jedou. No, a to je přesně ono, jako, když bude někdo někde procházet, tak to zvíře jako spozorní, podívá se na něj, ale v momentě, kdy se zastavíš, tak už je to něco jiného, než na co jsou zvyklí. A ty seš pro ně v podstatě lovec. Jo? Takže v momentě, kdy zastavíš, tak on si myslí, že ho jdeš lovit.
A je jedno, jestli máš foťák, anebo jestli máš flintu. Pro ně seš prostě nepřítel. Jo, tak to je daný tady tím, ale spousta ptáků se dá fotit i z toho auta, jo, třeba ty strnadi nebo nějaký bramborníčci. Jo, oni mají svoje oblíbené místa, na který se dají a když kousek zastavíš chvíli, tam bude stát, nebude se tam nějak moc vrtět, tak i z toho auta je můžeš potom nacvakat poměrně slušně. No, takže to jsou ještě takový ty remízkový ptáci, kteří žijou v těch remízkách, krutihlav. Pak jsou třeba pískovny, jo, ve kterých můžou být břehule, vlhy, vrabci polní tam většinou taky hnízdějí, jo, takže to taky není problém. Tady máme dokonce poštolku, jak ulovila nějakou lindušku. No, oni si dělají hnízda vlastně v těch hliněných no pískových stěnách, že? Je to tak, jo. Že oni si tam vybrtají takový díry jako vyhrabou a v tom žijou. No a pak jsou teda lesy a ty horský lesy a tam je to zase trošku jiná skladba těch ptáků a tam už, protože tam opravdu ten kontakt těch ptáků s lidma je menší, tak tam to chce opravdu být hodně jako opatrný a zvlášť jako pokud by člověk chtěl fotit takhle u těch hnízd, tak tam se musí dávat opravdu velký pozor, protože některým ptákům fakt stačí párkrát vyrušit a balej to a jdou jinam. Jo? No, a blbý můžeš prosím je potom... o dva slajdy zpátky jenom? To byl nějaký čáp černý, nebo co to je? To, no, to není u nás. To je černý čáp, no. To je čáp černý. Aha, ještě na tom předchozím slajdu v letu to byl taky teda čáp černý. Jo, to je taky on. No. Jsem v životě neviděl v Česku. Jo, je jich tady poměrně dost, ale málo koukáš na oblohu. No. No, tohle brávník, to je drost, to je největší drost. Ten zase, že právě v těch horských oblastech. Tady je v porovnání s kvíčelou. Jo? Ten vlevo je ten brávník, vpravo je drost kvíčela. No není největší, já ti řeknu proč, že největší je můj kolega Lukáš Drost. Ten má skoro 2 metry a... Tak největší lítající drost. Jo. Tohle byl kost černý. Tohle je zase typický prostředí pro kulíška. Jo? A výhoda třeba u těch kulíšků nebo u některých sov je, že oni jsou hodně tolerantní k lidem, jo? Že tě nechají přijít jako poměrně blízko. Tohle to už je potom trošku složitější, ty tetřevy nebo tetřívci, a to je taky jako dost riskantní focení. V podstatě musíš být fakt bez hnutí, sedět v krytu a být tam ještě za tmy, ještě dřív, než se začne rozednívat, protože oni nalítávají na toto kaniště hodně brzo. A objektiv musí koukat z boudy ven, jo? Nemůžeš jako ho vystrčit, až když přiletí tetřívek. Jim stačí fakt málo a okamžitě se zradí a opouští to kaniště, jo? Takže s nima taky jako opatrně. No krkavce jsou taky vypečený ptáci, jo? To s nima je to taky dost těžký, ale fotit se taky dají. No a tady se právě dostáváme k tomu důležitýmu, a to je vlastně, co zvolit na to focení těch ptáků. V podstatě máme dvě možnosti. Buď budeme fotit teleobjektivem, anebo použijeme dálkový ovládání. Ten teleobjektiv, ten samozřejmě vyžaduje větší zkušenosti a opravdu jako dávat pozor na to, jak se člověk hejbe, nebo jak je zamaskovaný. Jo, ale má výhodu v tom, že můžeš vlastně okamžitě reagovat na to místo, na který ten pták třeba přiletí, sedne si tam, hned ho najdeš. Jo? Ano, ano. Takže na ty místa, kde nevíme, kde se to zvíře objeví dopředu, tak používáme ten teleobjektiv. Jo? Tam potom není problém vlastně na ně namířit a v pohodě ho fotit. Jo? Ale co se týká třeba focení ptáků právě u těch hnízd, jo? Nebo na nějakých takových místech, kde víme, kde se vyskytuje častěji, tak tam je vhodný, nebo bych řekl přímo nutný, jako fotit tak, aby jsme neplašili. Jo? Uh-huh. A na to je nejlepší použít dálkový ovládání. Jo? Fotit to fakt na dálku,
dát si tam ten foťák jako dopředu připravit, jo, a jít od toho a ovládat si to na dálku. Buď Olympus třeba může přes ten Allshare tu aplikaci, nebo jsou další způsoby, jak dostat ten obraz a ovládání foťáku na tu vzdálenost. Dneska já jsem na nějakých 75 až 100 metrech, jo, kdy to můžu teda jako komplet ovládat. No a to je právě to, že třeba takový budníček, který hnízdí na zemi, tak tam by to ani jinak vyfotit nešlo. Jako nemůžu prostě si tam sednout jako s boudou a čekat, že mi tam bude lítat a krmit. Jo. To je prostě, to je vražda těch ptáků. Jo. No to a se tím... právě tě chci zeptat zcela amatérský dotaz. Jo. Já si právě zase říkám, ale to je tím, že nemám tu zkušenost praktickou, že kdybych si třeba těch, já nevím, 7-8 metrů od toho hnízda postavil ten stán, jasný, že v tom momentě on tam lítat nebude, protože se bude bát, ale pak si sednul do stanu a tam prostě fakt několik hodin absolutně nehnutě čekal, tak přece ta matka nebo otec krmící se dřív nebo později vrátí k těm mladým, nebo ne? To je přesně ono, co si jako lidi myslí, že se stane. Ale ono, někdy se to stát může, jo? Záleží, jak jsou třeba rozkrmený, ale v mnoha případech se stane to, že on prostě ten strach nepřekoná. Ty, když mu postavíš k hnízdu kryt, stan, jako může být nádherně maskáčový, jak chce, jako prostě pro nás jakoby neviditelný, ale pro toho ptáka je to změna. Jo? A on prostě ví, že tam v té boudě někdo je a on tam nepřiletí. A teď záleží na tom, jak má momentálně vyvinutý ten mateřský put. Jestli teda to překoná a i s tou hrůzou jako tam do toho vletí a nakrmí ty mladý, a nebo je ten strach takovej, že to hnízdo opustí a udělá si někde jiný a ty mladý tam uhynou. No, takže tohle je hrozně nebezpečný a jako fakt nedoporučuji. Rozhodně fakt jako tohle by se dělat nemělo, že by se k těm hnízdům stavěly ty kryty. Jo. Je to velice, velice riskantní. A vem si, že třeba když se někde proflákne lokalita, kde třeba jsou vlhy, jo, tak někdo to najde, nafotí si tam ty vlhy, dá to na internet a najednou všichni potřebují mít ty vlhy taky. Jo. A teďko si vem, že ty tam půjdeš si postavit boudu, jo, ten stán, postavíš si tam ten stán, tak je minimálně na 20 minut, jako je vynervuješ ty ptáky. Jo. Oni se pak uklidní, třeba konkrétně ty vlhy jsou takový, že to celkem rychle jako překousnou a začnou lítat. Ty si tam uděláš nějaký fotky, odejdeš, jo, a přijde tam další. Jo. A zase to samý. Jo. A to je, když se ti tam vystřídá 8 fotografů za den a každý to na půl hodiny vyruší, jo, tak jako, co ty ptáci? To je, fakt je to nebezpečný. Jo. Takže proto já tady tyhle věci dneska už řeším tak, že prostě ano, když objevím něco, co by se chtěl nafotit, jo, a já už nefotím věci, které jako jenom proto, že někdo to má, já to musím mít taky. Jo, ale vím, že třeba to budu potřebovat do nějaký publikace nebo do kalendáře nebo to, tak si to nafotím, jo, když to ještě nemám. Jo, já teda mám ten archiv velký, tak já nemusím jako každý rok fotit vlhy nebo dotky nebo cokoliv. Jo. Ale jestliže se rozhodnu, že si to tam nafotím, tak najdu to, jo, třeba budeme brát třeba příklad tady toho špačka, že hnízdí jako v pěkný dutině, jo, tak si řeknu, jako jo, chtěl bych si to tam nafotit, no ale když je to na odlehlejším místě, kde ty ptáci nejsou zvyklí na to rušení těch lidí, jo, tak já si to prohlídnu si tu scénu, případně si ji cvaknu jenom buď mobilem nebo s nějakým základním objektivem a pak si to v klidu doma nasimuluju a vyzkouším si to. Jo. A vlastně vyzkouším si, jaký budu potřebovat nastavení, jo. Případně jestli třeba budu potřebovat přisvítit nebo tak. To si všechno nastoluju, že to mám na jako natrénovaný dopředu, takže mě pak stačí, když tam přijdu, postavím to třeba, já nevím, 6-7 metrů od toho místa, kde chci fotit, tam postavím ten stativ s tím foťákem a jdu od toho. Toho stativu s foťákem se ty ptáci nebojí. Mně se kolikrát stalo,
třeba když jsem fotil z Korce při krmení, že mi se dali přímo na ten foťák a z toho pak teprve lítali na noru, na hnízdo. Jo, takže tohle jako problém není. A kdyby se toho bál, tak samozřejmě musíš to ptáka pozorovat. Jo. I když jsem, že jdu od toho foťáku pryč, jsem od něj třeba 20 metrů, jo, tam jsem zamaskovaný, nehybu se a sleduju, co se děje. Ale kdybych viděl, že ten pták na to hnízdo neletí, že se toho bojí, no tak to tam nemůžu nechat. Tak tam prostě jdu, spalím to, posunu to dál, jo, a jdu se zase skovat. A když ani potom jako by nechtěl, a to poznáš, protože on skáče po větvích jinde a má plný zobák, jo, a tak je jasný, že to předat, než, ano, to, ano. Než normálně. Jo, takže v takových případech zbalit a jít od toho a prostě nefotit to. No, ale... Ono, jako, já to naprosto to chápu, to je jasný, takže prostě fakt na ně jakoby brát zřetel na to, jak se chovají nebo nechovají. Na druhou stranu, jak, nebo co by měl udělat ten, řekněme, mladý začínající fotograf přírody, živý přírody, který to portfolio ještě nemá, že jo, a chce si ho vybudovat. Tak samozřejmě musí sledovat tady tyhle ty pravidla, které ty říkáš, a na druhou stranu, že jo, on ještě nemá třeba v databázi svých fotek třeba ty vlhy, jo. Takže no. On ty vlhy ve finále stejně bude muset někde najít, proč? Nějakým způsobem aspoň chviličku rušit, aby si je teda nafotil, jestli je nutně no, potřebuje do portfolia. Jako je, jako ty vlhy už mají nafocený jako stovky lidí, jo? Tak jako vím, no. To je, tam asi by stálo i za to, jako se nad tím trochu zamyslet, jestli jako říci, potřebuju to, když tamhle tento má nafocený a má to jako perfektně, stejně nic lepšího neudělám a jít tam jenom proto, abych to měl, protože on to má, jo, tak to je zbytečný, jako jo. Ale je to, jasně, lidi chtějí mít to, co vidějí u jiných, tak to chtějí taky. Tomu rozumím. Jo. A říkám, klidně, ale prostě s rozumem a s rozvahou. A než na něco takového vlítnu, tak o tom musím maximum vědět. To znamená naštudovat si ty knížky, případně se s někým poradit, jako jak na to, tak, abych nerušil. Prostě ty zvířata na tom hnízdě zvlášť by měly být vždycky jako na prvním místě. Jo? To nesmí převážit ta moje touha mít tu samou fotku, jako má někdo už, jo? Že já ji chci taky, tak to nesmí převážit nad tím, jako, nad tím poškozením té přírody. Jo? Rozumím. Když to nevím, tak si to prostě nejdřív naučím na něčem jednoduším a pak teprve tam jdu. Já třeba tady ty teďko, co, tady je ta žluna zelená, tohle to je focení na nějakých asi 30 metrů. Jo? Takže jsem daleko za unikou vzdáleností, tak jsem si našel jsem si tu díru, že, tu noru, nafotím si to jako z dálky a vyhodnotím, jako, jak by se to asi tak hodilo. No a naštolu si ten foťáš, to si připravím, jdu tam, jo, dám si ho k tomu stromu, jdu od toho pryč a vlastně tady jenom vidím to, co vidí ten foťák, tak já vidím tady na monitoru a můžu to na dálku fotit, aniž bych tam byl. Takže potom vlastně těm ptákům nic nevadí. To, že na chvilku vyruším tím, že tam na chvíli přijdu a postavím tam ten stativ a jdu do toho, to je do 3 minut jsem pryč, jo. Tak to je v pohodě, protože i ty ptáci jsou zvyklí na to, že jim tam projde predátor. Jako na krátké vyrušení jsou zvyklí. Projde tam kočka, proletí tam krahujec. Jako to pro něj není. Projde člověk, jako, který nic nedělá. Takže to problém není. Já to tam dám a jdu od toho pryč. Jo, a sleduju potom to, co se děje, už to sleduju z dálky. Jo, a dostanu se i daleko zajímavějším obrázku. Jo, tady třeba v tomhle případě... Tady to bylo ve Švédsku, když jsme tam byli na rybách a objevil jsem tam, tady bylo, jak je ta šipka, tak tam bylo hnízdo potáplice severní, ale tam prostě nebylo jak fotit, aby se mě nerušil. Jo? Takže jsem si dal jsem si, tady vepředu je foťák, na malém stativu zakryté jenom maskovací čepicí takovou, 12-stovka objektiv, jo? A přes Allshare jsem tam dělal potom takovýhle fotky. Jo? Já jsem byl na druhé straně toho ostrůvku Vejkalovi, takže oni mě nevidějí. A já můžu jako vesele fotit na dálku tím, že ten foťák necvaká, tak absolutně žádný vyrušování. A jako není potom problém si nafotit věci, ke kterým by se člověk normálně nedostal. Jo?
ale jako být tam někde zašitej a myslet si, že jsem neviditelný, to jako nejde. To ty ptáci by nechali ty vejce vystydnout a konečná, jako jo. By tam nešli, by tam někoho viděli. No a tady třeba... Já jsem nevěděl, no já jsem vždycky jsem tak jako si naivně představoval, že oni teda si jakoby zvyknou na to, že tam je něco nového a za pár hodin přiletí, ale... To je třeba v těch zahradách a v těch parcích, kde chodí ty lidi furt. Jo, tam si zvyknou, jo. Ale v lese, třeba tady v tom případě, jak máme na obrázku, tak tam si nezvyknou. Tam prostě, tam budou čekat, dokud nepůjdeš pryč. A teďko jde o to, jestli to teda překousnou a ten mateřský půd už je natolik vyvinutý, že teda i za cenu toho vlastního ohrožení, který oni ucítějí, tak půjdou krmit, anebo to převáží to, že se prostě bude bát a nechá ty mladý prostě tam vzdechnout a založí si někde novou rodinu, když to stihne, když to není jako už na konci sezóny. Jo. Ale když tam takhle postavím ten foťák, jo, namířím si ho v pohodě tak na hnízdo, který je tady, je to od toho dost daleko a ještě navíc ten foťák, ten jim nevadí prostě, to mám vyzkoušený, to fakt jako jim nevadí. Jo, to tam takhle dám a jdu od toho pryč a jenom prostě na dálku si sleduju, co ten foťák momentálně vidí. Teďko je to ještě prostě vymazlenější s tou OM jedničkou, že on vlastně, když tam přiletí, nadetekuje si ho, hned to zaostří a aby tam nedocházelo ještě k nějakému falešnému třeba, že by vzadu někde něco odvádělo pozornost toho autofokusu, tak si tam dávám limit. Jo? Když vím, že chci fotit data na stromě, jo? Tak si tam nastavím limit, změřím si to přes ten... No. Tam je ta možnost autofokusu, respektive manuálního fokusu, ale změření manuál fokus. Ne, no přes to PREMF si změřím, kolik to je na ten strom, dám si metr dozadu, metr dopředu a nechám tam vlastně jenom tady tu hloubku, ve který on mi jezdí na to zaostřování a v tom mi nadetekuje toho ptáka v pohodě. No, teď to mám ještě teda tak jako vymazlený, že vlastně můžu ještě hejmat jako s celým foťákem, otáčet nahoru dolů do stran. A takže si ho můžu i najít, když mě bude poskakovat po tom stromě, tak si můžu přejet jinam. Když by třeba mladí už vylezli a oni někde dokrmovali, tak já si na tu dálku i najdu. Jo. Takže potom není problém dělat takovýhle fotky. Jako jo. Ale je to hlavně... takový fotografický robot, na dálku ovládaný, no. už tomu chybí jenom kolečka, aby to potom lese jezdilo samo. No, anebo kolečka a nosič. Protože tím, že vlastně zase tahám víc těch krámů sebou, tak se mi zase postupně, to, jak se si krásně odlehčil, když jsem odešel od full frameu na Olympus, tak teď tím, jak furt vymýšlím nové věci, tak se mi zase trošku jako přitěžuje. Jasný, ale tak to jsou všechno tady tyhle, ty, řekněme, dálkový super technický vymoženosti, že jo, který kdyby jsi ještě předtím k té velké technice nabalil, tak už... No, tak to je jasný, to už bych neunesl. Jo, ale ono je to pak dobrý i třeba i u těch rybníků. Jo, tohle je třeba na Mosteckém jezeře, kam třeba chodí hodně fotografů, ale tam ti nezbyde nic jiného, než si sednout na břeh, protože tam by si postavíš boudu, jako kryt, myslím, tak tam budou furt chodit lidi a budou tě na to bouchat, to, co tam děláš a proč to tady máš, takže tam furt někdo bude otravovat. Takže s krytem nemá šanci. A když tam sedíš, tak trvá strašně dlouho těm ptákům, než si na to rozvyknu. Tam budeš sedět přes půl dne, ale všechno budeš fotit na ohnisko 1000, jako jo. Ale když to hodím takhle na břeh, jenom tam potom omotám maskovačku a jdu od toho a sedím na cestě, jo, že jsem od toho třeba, nevím, 20 metrů, jo, tak ty ptáky na té vodě si s tím najdeš a můžeš je fotit jako úplně bez problému. Jo. Takže i na tuhle to, když víš, že tam třeba najíždí někde krákosí, tak na to je to úplně geniální a hlavně jako prostě tam je super to, že ten foťák si to najde a zaostří sám jako to zvíře. No. Takže to je úplně perfektní. Tady, prosím tě, Rosťo, než se dostaneme další kapitole, máme tady dotaz, ale já mám pocit, že jsme se o tom bavili, to je v podstatě věc, kterou ty takzvaně si necháváš do těch individuálních workshopů, že jo? Že vlastně učíš lidi, jak to ovládat na dálku, co to je za zařízení, jak to funguje a tak dále. Dotaz je, co je to za robota pro ovládání pohybu fotoaparátu na dálku.
To by bylo na dlouhý tady to vyprávění, na to není prostor, ale tady ty věci jako na těch individuálních kurzech na to focení ptáků, tak to ukazuju těm lidem i jako fyzicky, že vidí, z čeho to mám poskládaný, protože to není jenom jedna věc, ale tam těch vychytávek tam musí být víc, aby to všechno dohromady fungovalo. No. Mm-hmm. Takže to mám pak na těch individuálních kurzech, se to ty lidi dozví, to co potřebujou. A naučí s tím fungovat, jasně. A naučí se. No a co se týká toho maskování, což je teda výborná věc, a tam je vždycky důležitý mít zakrytý obličej a ruce. Jo? Takže ne takhle, ale prostě zamaskovat si i ten obličej a ty ruce. A je i důležitý, kam si ten člověk sedne. Jo? Jestliže musím se na sebe dívat jakoby z pohledu toho zvířete, který si fotit, jo? Z těch ptáků třeba. Jo, takže když jsou zvyklí na takovýhle keř, no tak si nemůžu sednout takhle, abych byl jako nad tím keřem, jako abych tam byl vytrčený. Jo, takže pokud tam chci fotit a chci u toho bejt, u toho foťáku, tak si musím sednout vedle. Tím vlastně ta změna toho prostředí pro ty ptáky není tak výrazná, nebo i pro jiný zvířata, a ta šance, že potom udělají dobrou fotku, je výrazně větší. Jo. A samozřejmě přizpůsobovat to maskování tomu prostředí, ve kterém jsi. Tady teda mám vystrčený ksicht, ale to jenom kvůli tomu, aby mě bylo vidět. To bylo jenom kvůli fotce. Jinak samozřejmě mám i ten ksicht jako skovaný. Jo. To je hrozný. Já tě potkat v lese, tak já bych utek a nebo bych o tebe zakopl. No to spíš zakopl. Jako jednou na mě málem šlápl jelen a jednou se mi taky stalo, že mi na hlavě seděla síkorka, druhá na koleni a rvali mi z toho ty provázky na hnízdo. No, takže někdy to je jaký veselý. No a pak je teda možnost, pokud se samozřejmě domluvíte s majitelem toho prostředí, kde chcete fotit, tak si tam postavit si tam stabilní kryt, na který vlastně tím, že tam stojí celý rok, tak jsou na to ty ptáci zvyklí. Jo, a neřešej to, jo, takže potom se dá jako z toho fotit úplně nádherně. Tady to jsme si postavili s kamarádem Milošem Hrdličkou, no spíš on to postavil, já jsem to dokumentoval a vymyslel. A to máme právě tady nahoře v Krušných horách, máme tam i krmítka, že se tam dá jako nasypat, aby se ty ptáci přilákali. Bylo to primárně teda hodně kvůli tetřívkům a jeřábům, ale lítá tam kde co. Jo, pak se dá postavit třeba jenom z rákosí, si udělat, stačí skroutit pletivo a do toho nastrkat nějaký to rákosí, no ten materiál z toho místa, kde chci fotit. Jo, a taky výborná věc a nebolí to, když to někdo jako rozbije nebo tohle nikdo neukradne. Že jo. No a pak je možnost těch přednostných krytů. A tady zase je potřeba, těch krytů je hodně na trhu, jo. Ale je potřeba si vybrat ten správný, jo. Takže lepší jsou ty trubkovitý, ty, co mají ty boky taky vystužený, než třeba tady ty vysoký, tam, jak jsou ty dvě špičky vzadu, tak, nebo i ta přední špička vedle toho kluka, jak do toho kouká, tak u těch bývá problém, že se nedají pořádně vyšponovat a když fouká vítr, tak se to zahoupe a to už může třeba ty ptáky, který chcete fotit, může vyplašit. Jo, takže... Ještě k těm krytům, promiň, k těm krytům, ono taky je to o tom, že člověk v tom asi stráví nějakou relativně nemalou dobu, že jo? No jo. Je to spíš prostě v hodinách a hodinách. A tím pádem nějaký miniaturní stan asi úplně nestačí, ne? Protože tam potřebuješ tu techniku, nějak prostě ten baťoch tam složit, abys mohl ty objektivy střídat, tak něco spíš většího než menšího? Ono takhle. Každý focení vyžaduje nějaký jiný. Já mám těch krytů asi 6 nebo 7 a různý, jo, podle toho, co jdu fotit. Jo, takže když vím, že mi stačí jeden foťák, jeden objektiv, protože budu fotit jedným směrem, jo, tak si můžu vzít ten nejmenší. To je taková ta lovecká židle, která, to je, tady je tady úplně napravo, jo, tak ta mi stačí na jedno místo, když vím, že budu fotit prostě jenom před sebe a nebudu potřebovat nějak do boku, jo. Tak na to je to dobrý, ale moc se mi tam toho ostatního samozřejmě nevejde, jo. Ale pak jsou další kryty, které
když už vím, že tam budu díl, tak si tam beru třeba topení, že jo, nebo si tam prostě veme si tam svačinu, veme si tam to, nějakou elektriku navíc a tak, jako, nebo v létě třeba větráky a takhle, jo, takže to na různý prostředí prostě si zase beru jiný ty kryty. Tam je důležitý vybrat si ho vždycky podle toho prostředí, do kterého jdu. No, tohle třeba kryt, tady přesně, to je ta lovecká židle, kde jsem věděl, že mi stačí prostě jenom prostě sedět před sebou stativ s pojezdem a jeden objektiv. Protože jsem byl proti schodu, jo, tam byl jez a na tom jezu nahoře pod mostem vlastně hnízdili skorci. Jo, a já jsem věděl, že prostě tady, když budu, jako, tak vlastně budu fotit ty skorce takhle, jako kdybych u té vody ležel. Jo, tam to už je to omechovaný, to už je vlastně pilíř z toho mostu. Jo. Ano, ano. Takže když vím, že mi stačí tohle, tak pohoda. Protože v tom krytu se člověk může i pohnout, může se protáhnout, jo, může se napít. Když sedíš v tom hejkalovi, tak tam fakt jako bez pohybu. Jo, protože ten pohyb, ono se to nezdá, ale ty ptáci jako strašně dobře vidějí. Takže ten pohyb jakýkoliv, i to, že prostě kdybych měl ten foťák na klidně a zvedl bych ho, tak i to už je pohyb, který oni registrujou a může je to zradit. Jo? Takže v tomhle v tom případě objektiv čumí ven, nehejbe se v podstatě a ty se tam můžeš jako mírně pohybovat. Máme tady rozčleněný dotaz, já jsem na něj částečně odpověděl. Jana Procházková se ptá, zdravím, chtěla jsem se zeptat, zda se přihlásit na kurz, i když nevlastním zatím objektiv vhodný na focení ptactva nebo zvířat, půjčuji to na vyzkoušení, já jsem napsal, že ano, že po domluvě zapůjčíme. Takže asi není problém, že? Můžeme z naší strany zapůjčit techniku a i to se dá. Uděláš workshop, super. Jo. No a tady vždycky ještě ten kryt se snažím nějakým způsobem jako domaskovat, aby to jako co nejméně rušilo, aby tam byla co nejmenší změna toho prostředí. Jo, takže když je možnost, tak to radši píchnu, i když to je třeba na ty tetřívky, jo, nebo i na jeleny, tak prostě to píchnu někam mezi stromky, jo, domaskuju si to nějakýma suchýma větvema, nebo prostě co se tam najde. Jo, a ideálně je, i třeba já třeba, když si to stavím na ty jeleny nebo na ty tetřívky, tak to tam stavím dlouho dopředu. Jo. Musíš teda vědět kam, aby ti to jenom neukrad, protože jo, ale tím, že to tam je díl, tak v podstatě je to pro ně už to není žádná změna. A pokud je ten kryt třeba jako v tomhle případě vlastně vchodem do lesa, tak já tam můžu přijít do toho krytu kdykoliv, jo, protože oni mě na té louce nevidějí, že tam přicházím. Takže já tam můžu v průběhu dne přijít kdykoliv. Jo, že pak nemusíš fakt jako tam jít úplně ráno ještě za tmy, ale můžeš klidně, když už ty tetříci tam běhají po louce, tak tím lesem se k ním dostaneš, nebo do toho krytu se dostaneš úplně bez problému. Jo. No a ty jsi říkal ještě stavět tak ideálně na místa, kde ti to nikdo neukradne, už se ti to stalo, už máš takovou zkušenost, nebo ještě ne? No, musím zaklepat. Někdo klepá. musím zaklepat, ale ještě mi ho neukradli. Jako uletěl mi kryt, když byla vichřice, jsem to špatně odhad a ono bylo nějak okolo stovky kilometrů za hodinu a ten mi ulít, to bylo na podzim, ale na jaře jsem ho našel. Byl teda, jako byl složený a nadspaný pod smrkem, ale přežil, jako, takže pohoda. A mezi tím jsem se teda koupil další dva. Takže se sbírka rozšiřuje. No a já třeba tam používám na stativu tady ten slider a to je z toho důvodu, že pokud máš vystrčený objektiv a chceš mít velký záběr a vystrčíš ho z toho stanu nebo z toho krytu, tak musí být až skoro do půlky venku, aby si zabral jako co nejvíc. Ale tady tím, když mám ten slider, tak já to můžu mít jako být strčený vevnitř a tím vlastně tady kouká ten objektiv a já se s tím jenom jako otáčím a ten v podstatě zůstává venku furt na místě. Jo. Rozumím. Takže ten pohyb pro ty venkovní pozorovatele je minimální. Jo. Tam se jenom natáčí ta čočka. A abych se u toho nemusel takhle různě jako natáčet, tak to mám vždycky vytažený na ten externí monitor
a sleduju si ten obraz pohodlně na tom monitoru, na tom externím. No jo, tak ale když se dívám na tuhle fotku, tak už chápu, že ti ta technika zase nabobtnává a těžká. No, jako, jo. No, superbitelný stativ, na tom slider, dálkový ovladače, všechny tyhle systémy. No, monitory. No, ten foťák s těma objektivama, na tom bude to nejlehčí za chvilku jenom. Asi jo. No ale zase víš co, no, pak podívej, no, pak jako no, ty ne, to krása. Stojí, no. Takže ono se to vyplatí. Tohle mám zase boudu na rákosníky a na takovýhle ty ptáky, co lítají po tom rákosí. Tím, že je světla, tak jako oni se toho nebojí, nevím proč, ale prostě tady ty boudy se fakt jako ty ptáci nebojí. Takže tohle to je taky super, jo, a dají se s tím fotit ty ptáci u té vody. Takže tohle jako taky dobrý. No a pak mám třeba tuhle, ta je dobrá, ta je jako, a to tam taky nechávám většinou díl. A to je vlastně, má to konstrukci na všechny strany, ale je to síť, která je pošitá takovýma lístkama. Takže zevnitř to vypadá takhle. A ta je výborná na léto, nebo když je takhle jaro teplý, jo, tak v tom není vedro, protože to profukuje, ale není to moc jako na savce, protože když to chytne, když ti foukne vítr na jelena, ti zdrhne, že jo. Ale musí, buď by to muselo být teda jako stabilní větru, jo, u těch jelenů, ale u těch ptáků nemusíš hlídat směr větru, takže tam je to v pohodě. Jo. Ale není v tom vedro a navíc jako nemusíš koukat nějakýma okýnkama, protože přes ty síťky ty ven vidíš, ale oni dovnitř ne. Jo, takže tuhle má. Promiň, ty jsi teď zmínil jednu věc, jo? Zase, já jsem takový totální amatér, co se přírodovědy a zvířat týče. Je jasný, že samozřejmě prostě vysoká, já nevím, sancirení tě zavětří, prostě tě cítí, jo, vyčuchaj tě. A ty jsi říkal, že ptákům to nevadí, jinak řečeno, ptáci tě necítí, nebo hůř no, než třeba ta vysoká. Nevím, jestli cítí nebo necítí, ale rozhodně jako to neřeší. Takže ty můžeš ptáky fotit, i když vítr fouká na ně. Jo, no, takže ty pachy prostě nevadí. Já možná, to jsem jako nikdy neskoumal, jako jestli mají ptáci čich, asi jo, jo, ale spíš se orientují zrakem. Jo, takže jasně. To, že kolikrát se mi stalo, že normálně na ptáky foukal vítr, a to jim nevadí. Jako jo. Ale jo. Ta se orientuje čichem, jo, jako savci, téměř všichni. Jako jo. Takže tam si fakt jako musí dávat pozor. Ale u těch ptáků se to opravdu řešit nemusí vůbec. Jo, takže tam o vítr nejde. Tam jde o to, aby tě neviděli. Obejít neviditelný. No a na zimu na ty kryty používám ještě přesto vlastně takovou bílou maskovačku. No, tady třeba to je, a tam mám radši ty velký kryty, protože si tam můžu vzít topeníčko, víš, plynový, další krám. Jo, ale zase jako zatopí si a venku je třeba minus 8 a já tam můžu sedět v mikině a nemusím být nabalený. Protože to seš pak jako hůř pohyblivý, nedá se jako tam nic moc vymýšlet. Takže takhle si tam zatopím tady tím přednostným rybářským topením. Jo, a mám tam jako příjemně, i když je venku mráz. Jo. Řekni, jak dlouho taková ta bombička, nebo z čeho to napájíš tím plynem, jak dlouho to vydrží, to topení? 4 hodiny. 4 hodiny, to je dost. No, ale je to taková kartuš, taková, no, má to kolik, 300 nebo tak nějak, 300 gramů. Jasně. Ale jako, nebo 400, no není to moc, ale beru si pro jistotu 2, kdyby jsem tam skejsnul, kdyby se něco dělo, jo, tak si beru 2 a v pohodě. Mm-hmm. No a jak jsem říkal, že záleží na tom úhlu pohledu, tak to byl i důvod, proč jsem vlastně vymyslel ten fotovor. Jo, že když se ty ptáci fotili dřív, tak se fotili vždycky takhle ze břehu. Ale to je blbý. Takhle jako mít postavenou boudu a fotit ptáky, tak tenhle úhel je šílený. Jo, to je, ta fotka musí být hezká, i když tam není to zvíře, jo, takže takováhle fotka nemůže být hezká, jo? Protože prostě to je kačena připláclá k vodě, jo, jestliže chci tu fotku být zajímavější, tak musím změnit úhel pohledu, to znamená fotit, ať je to jakýkoliv zvíře, tak když ho budu fotit z očí do očí, tak ta fotka bude vypadat výrazně jinak. A proto já jsem vymýšlel furt, jak se dostat co nejvíc k té vodě, aby se mě mohl fotit jako od vody. A vymyslel jsem si tadyhle takovouhle ptákovinu, jako i fotovor. Jsem to pak nazval fotovor. Pak to dokonce i začali podle mě vyrábět.
jo, že jsem to popsal v těch mých knížkách. Jo, a tím vlastně tam mám přes to konstrukci, já si vemu neoprény, jo, zalezu si do toho, přetáhnu přes sebe ten potah a čumím jenom objektiv. A když jdeš pomaloučku tou vodou, zase žádný šílení, ale pomaloučku jdeš tou vodou, tlačíš to před sebou na tom jako plováku, jo, tak dosáhneš úplně jiných výsledků. Jo. Když tamhle pronásleduju roháče, jo, ale ne, že bych je nějak jako pronásledoval nějak natvrdo, ale musíš pomalu. Jo. Ale jasně, potom jasně. Jako ten úhel pohledu vlastně dělá hrozně moc, protože vypíchneš to od toho pozadí a ta fotka dostane jako prostor, dostane hloubku a je to něco jiného, než když je to připláclý jenom k té vodě nebo venku jako mimo vodu, když je to připláclý na trávu, tak to je... A bod... fakt je ten, že asi ten foťák se vlastně netřese, protože on se vlastně jenom mírně pohupuje, no, protože vlastně plave na vodě, že jo? No. Blbý je, když je vítr a jsou vlny. Jo, no, když se stíhal po přehradě a byly vlny, tak to bylo šílený teda. Jo, ale jako když není tak silný vítr, tak je to úplně v pohodě. Výborný je, že třeba tady ta 300 nebo i ten Gandalf, oni mají vynikající tu stabilizaci, takže oni fakt toho pochytají hodně. Jo, já dneska radši si beru stativ, který je méně statický, ale využívám radši tu stabilizaci toho foťáku, než abych to měl jenom na stativu. Jo. Takže stativ v podstatě si beru jenom proto, aby jsem to měl někde postavený, abych to nemusel držet v ruce. No a když nemáš fotobor, tak se dá využít i stativ, když máš středovou tyč a otočit to a vlastně dostaneš to taky až jako k hladině. Jo? Mm-hmm. A tady buď si můžeš vyklopit displej, anebo použít ten externí monitor, ano. Dát si to na ten monitor, no a můžeš fotit jako úplně od vody. Jo? Takže no, potom to je úplně o ničem jiném. No. Ono mi teďka napadá, že samozřejmě, když to vymýšlel před těma X-orkama, tak to asi ještě nebylo tak rozšířený, ale vlastně dneska každý druhý má doma paddleboard, že jo? Jo, takový to prkno, na který si stoupneš, pádluješ a podobně, tak teoreticky z nějakého takového malého paddleboardu nebo z nějaký ty polystyrenové desky, jak se na tom jezdí na vlnkách někde na moři, to by to šlo asi udat taky. No určitě. Nesmí si to převrátit, no, ono je to trošku vratký, ale... Stejně to držíš, jo, protože jako nemůžeš to pustit. Jo, já když jsem tam na to dával svoji první soupravu, která stála skoro 500 000, tak to, že mi takhle lepilo, když se to tam dával i na ten, já jsem měl původně z palety, jako ty dřevěný, jo, ale to se neosvědčilo, protože po 2 hodinách se to tak nacucalo vodou, že když jsem pak dal do auta, než jsem dojel domů, tak by ta voda se z toho dřeva všechno vytekla do auta, no a když jsem to dával na střechu, tak se zase strašně natřel. No, proto jsem pak vymyslel ty novodorové trubky a udělal jsem to z toho a v tom jako silný polystyrenový plovák jako v té přední části. No, takže o to se můžeš opřít a můžeš jako chodit a fotit. No. To je dobrý. A tohle to je taky výhoda, jako když je to na zemi přes tu gimbalovou hlavu a s tím vyklápěcím, teda s tím sliderem, s tím pojezdem, tak to taky jako hodně pomůže, protože dostaneš se dolů a můžeš dělat fotky od země. On totiž běžně, já využití pojezdu znám vlastně ve dvou jakoby žánrech, jestli tak můžu říct. Samozřejmě video, to je jasný. A potom v rámci focení na časozběry. Jo, úžasný časozběry vlastně krajinek, že jo, když snímáš někde nějakou krajinku východ slunce a přitom samozřejmě snímáš teda co 20 vteřin fotku nebo podobně, prostě dáš si nějakou takovou frekvenci, ale přitom se vlastně motoricky postupně ten fotoaparát posouvá zleva doprava, takže pak z toho vidíte takový nádherný videjko, vlastně, kdy tam je nejenom to, jak se to sluníčko vlastně postupně dostává na horizont, ale i teda nějaký ten pohyb v rámci toho celého záběru. To je ten samej, který se na to používá. Akorát teda já nemám ten elektrický, já mám ruční, že tady to nepotřebuji mít elektrický. No, ano. No, další věc, jak dostat ptáky na tam, kde je chceš mít, tak když je to u těch, najdeš sraženou srnku, otáhneš si ji na pole, samozřejmě se musíš domluvit zase s tím, komu tam ta honitba patří, aby tě to tam nezlískali, jo, a můžeš si tam udělat ujet. Jo. Důležitý tady v těch momentech je, mít tam nejdřív postavený kryt a pak teprve tam dotáhnout tu srnku. Jo.
Protože když to uděláš v obráceně, tak ty ptáci už vědí, že ta, ten kryt, že tam vyrostl až po tom, co to tam bylo, a budou se toho bát a nebudou ti k tomu chtít jít. Jo. Takže na to si dává pozor, ale na ty újedi ti přilítne jako ledacos. Jo. Takže když to máš dobře postavený a dobře přitažený, tak než to celý sežerou, tak se ti tam může vystřídat spousta ptáků, jo, který na to můžeš fotit. Když si to chceš urychlit, jo, tak pomáhají balabáni. Jo, že si vemeš dvě umělý vrány, jo, nebo straku, a dáš si to k tomu. Jo. A oni potom, ty když přilítnou, ovšem teda ne krkavci. To jsou takový, ty jsou tak vypečený, konkrétně tady v tom případě, já jsem seděl tam vzadu, je vidět ta bouda, ta bílá, to už mezi tím slezl z nich, a ty krkavci tam lítali. Jo. Já jsem si tam dal tady ty dvě vrány, zasedl jsem do té boudy a přilítli krkavci, sedli si takhle vlevo, z našeho pohledu doleva, na ty stromy a normálně začali mluvit na ty vrány. Ale to nebylo jako krákání, ale to jako kdyby si s nima fakt povídali. No ty zmetci samozřejmě neodpověděli, že jsou z umělý hmoty, tak oni k tomu nešli. No, takže krkavci to jsou strašně opatrný a vypečený ptáci, takže s nima to není vůbec jednoduchý. Ale může tam přijít cokoliv, no, na tu, když už tam máš tu uvěď, tak není problém, aby se tam objevilo i něco jiného. Jenom prosím tě, Rostro, já si ujasním terminus technicus. Újeď, to je prostě místo, kde je nějaká mrtvola, mršina, a tomu se říká újeď teda, jo? Jo. No, a to je na to myslivecká hantýrka, anebo to je oficiální prostě nějaký? No, to je oficiální myslivecký název. Jo, újeď. No, protože oni tam chodí na to žrát, no, takže... A tam lítá jako cokoliv, jo, a přijde ti na to cokoliv. Ale v podstatě újeď je i krmítko, jo, to je, nebo krmeliště, jo, by to jako bylo v myslivecký mluvě, jo, ale i ty krmítka, jako to je pro začátečníky úplně nejlepší, jako na tom začínat, jo, protože ty si ty ptáky přitáhneš k sobě na zahradu a to krmítko dáš tak, aby si teda dopředu věděl, co budeš mít na pozadí, když budeš sedět tady budeš mít postavený trvalý kryt, jo, a teď si prostě vybereš pozadí, jaký chceš mít, a tam si dáš to krmítko a nějaký odsedávací větvičky. Když bude to krmítko na plotě, tak ti budou sedat na plot, že jo, a to ty nechceš, jako to ty fotky nejsou tak zajímavý, že jo, na tom plotě. Ale když tam budeš mít odsedávací větvičky, tak on si tadyhle zobne a pak si půjde sednout jinam, tam to sežere. Takže když jsou mimo, třeba tady ty lojový koule, jo, tak můžeš udělat jako zajímavou fotku, kde teda to žrádlo a ta lojová koule není vidět. Jo, u těch šplhavců se to dá udělat tak, že když je kůra stromu hrubá, jako je třeba tady v tom případě, tak to, co je před tím brhlíkem tam, tak to je lůj. Jo? A ten lůj, když nacpeš do té kůry, nebo pod tu kůru, jo, tak oni ty ptáci to objeví. A když to budeš fotit z boku, tak na té fotce nebude vidět. Jo? Takže pak na tom místě můžeš v podstatě nafotit všechno, co se ti v té zahradě objevuje. Jo? A přitom nebude vidět, že to je na újedi, na tom loji. Tady já jsem schválně ty kousky nechal, aby to bylo vidět na tom, že skutečně tam je nadspanej ten lůj a oni tam na to chodí. Jasně. No a krmítka ovšem samozřejmě taky jsou zároveň krmítka pro krajovice, že když pak zjistíš, že někde je větší koncentrace těch ptáků, tak ti tam pak lítají lovit zase ty ptáčky. No. No a pak poslední taková věc jsou vlastně vytipovat si oblíbení místa těch ptáků a dělat si takové odsedávky pro ně. Jo? Mm-hmm. Což taky jako jde. V té volné krajině vlastně třeba ty strnadi, ťuhýci a bramborníčci, tak oni většinou sedají na těch keřích, na ty nejvyšší vršky, aby měl přehled, a tam si vyspěvuje. Jo? A zase, jo, tady vidět ta černohlavý bramborníček, jak tam sedí nahoře na tom keři, aby měl přehled. Jo. A tam zase se dá jako využít i třeba to, že já třeba mám stativ, který má 2,5 metru na výšku. Jo. Takže
tam jsou žebřík. Jo, takže já si tam můžu postavit žebřík, jo, teda takový ty schůdky, takový vysoký, abych se dostal na ten stativ. Namířím si to tam někam k těm keřům, abych byl v té vešce těch keřů a můžu vlastně na dálku si pak jako najdu si toho ptáka a můžu ho jako veselé fotit. Jo, takže potom... No, teoreticky bys mohl vlastně, jestli máš teda nějakou tu motorizovanou hlavu, jak říkáš, pokud teda ten 2,5 metrový stativ to zvládá, tak v podstatě už to ovládá ty dálkově, že to jenom prostě nasadíš, celý to vysuneš nahoru do těch 2,5 metrů a pak už jenom dálkově vlastně naklápět, že jo, a řídit. No, já to, ty nohy musíš vytáhnout a tu těch posledních 30 cm můžu pak vytáhnout jako středovou tyč, jo. Jo, to má, jo, jasně. A je 2,10 nebo kolik, nebo tak nějak, nebo 2 metry a ten zbytek jako můžu vytáhnout tou středovou tyčí. Jo. Ale důležitý je, že prostě to má rozhled. Jo. Když jsem to dělal tak, ještě když jsem si pořídil tadyhle ty věci, tak jsem to dělal tak, že vlastně na autě jsem měl stan, jako tu loveckou židli. Jo. Že na autě jsem si vozil desku, někde jsem zaparkoval a posadil jsem si tam tu židli, žebříkem jsem do toho vylez, přehodil jsem to přes sebe. Vlastně je to vidět v tom, když se mi podíváš na stránky, jak je tam o mně, tak je tam takový medailonek, co kdysi se mnou natáčela Nova, tak tam tenkrát jsem to ještě používal. A tam to je vidět, jo, jak prostě to mám na tom autě na střeše a z toho fotím ty ptáky. Jo. Já to tady na chviličku dám do streamu na vteřinku, čili tady to je o tobě a tady to vpravo, že? Vpravo je video. Takže přátelé, na to se následně podívejte, tam je výborný videjko vlastně s Rostou Stachem a jak říká, je tam teda i ukázka toho stanu na autě. Super, tak vracím ti tam zpátky tvoje slidy. No, a ale tím právě, že když jsem to měl v tom autě, tak někdy, třeba když jsem zkoušel pěnice vlašský, tak oni se toho asi báli, protože mi nechtěli přiletět jako na okraj toho těch keřů. Jo. Takže proto jsem to pak zbalil a už jsem to tady z toho nefotil, ale měl jsem tam postavený potom na ně jako stabilní kryt, který byl dost daleko, takže jsem to fotil vlastně na nejdelší ohniska, co šlo, a ty to byly v pohodě. Jo. Ale celého toho auta, když stálo kousek třeba od toho keře, já nevím, třeba 10-15 metrů, tak to se jim nelíbilo. Takže do toho jsem upustil a proto já jsem dlouho špekuloval, jak prostě udělat takovýhle fotky nějak jako zajímavějc, aniž by jsem jako škodil těm ptákům. No. Mm-hmm. A pak teda jako je dobrý sledovat si, když to člověk už pak zná, když už máš ty základní znalosti jak na to, tak tohle je třeba typický strom jako hraniční pro Datlův revír, jo, na který on lítá to, když se podíváš daleko ledem nahoře, vidíš, jak je to otesaný. Jo. Takže tím on si vyznačuje revír, takže tam každou chvíli přiletí datel a buší do toho, aby to co nejlíp rezonovalo. Jo. Takže tam potom jako není problém ho tam nafotit. No, tady je vidět, jak to tam má otesaný, jo, okolo, jak už to, je, jak už to používá dlouho. Tak pak zase víš, že tam ty datly jsou a že má cenu to zkusit tam na něj počkat. Strakapoudi si rádi dělají dílny, jo? Tomu se říká dílna nebo kovárna, jo? Že si najde někde prostě nějakou vidličku nebo štěrbinu, do které se mu dobře dávají šišky, jo? A on si tam do toho jako zasekne a pak z ní vyzobává ty semínka. A to poznáš stoprocentně, když jdeš po lese, koukáš pod nohy a najednou prostě vidíš strom a pod ním je na jednom místě jako hromada šišek smrkových, jo, vysypaných. Tak si říkáš, jako, kde se to tady mohlo vzít? No, protože tam má strakapou tu kovárnu a tam si zobe do těch šišek. Jo. Takže, to jsem myslel, že to je od veverek vždycky, to, že veverky to dělají. A to dělají strakapou. Veverky taky jako umí chodit na nějaký oblíbený místo si žrát, ale ty strakapoudi to tam vyloženě donášejí i z větší dálky a to, takže když najdeš hromadu jako šišek pod stromem a podíváš se, tak tam určitě najdeš někde nějakou šišku ještě zapíchlou a to je to místo, na který ten strkapout si ty šišky nosí. Takže on, když pak přinese novou, tady tu vyhodí, zobne si tam novou a jede. No,
takže tam to padá dolů a podle toho se to pozná. Mm-hmm. Zajímavý. No a pak třeba ty poštolky, že mají taky jako oblíbený ty odsedávky, když je to na těch polích nějaký ty kůly z těch, na těch plotech, jo, takže to se zase pozná, že to je jako hodně pokálený, jo, že ty větve nebo kameny, nebo teda ty sloupky nebo ty kameny, když je to hodně posraný, tak je jasný, že tam lítá hodně ptáků. Takže to už je takový signál, že by tam mohlo se dát jako něco vyfotit. No a pak si fotografové dělají odsedávky, jo, a což třeba jako je to dobrý, ale chce to taky jako nad tím trochu přemýšlet, jo. Ono nestačí jako si tam píchnout jako nějakou větev. Ono to pak vypadá blbě. Jo, když si představíš ten obrázek bez těch ptáků, no tak je to jako fakt úplně blbá větev, že jo. To je jako o ničem, jo. Ale sice pěkný obrázek, ale prostě tam byla blbá větev, jo, která nevypadá hezky, jo. Takže i nad těma odsedávkama by se mělo jako trochu zauvažovat, nejenom s ohledem na to, co tam bude, jako na pozadí, co bude za nima, ale i na čem sedí. Jo? Takže si pak jako fakt vybrat nějaký lepší kořen, anebo využívat přirozený, jako třeba tohle přirozená větev, na kterou si sedal ten letňáček. Když to ale roste, ještě vrátíš na ty vlhy, jo? Tak já ti něco ukážu. Já teda doufám, že to tady rychle najdu. Totiž mně se ta fotka velice líbí. Já ji totiž tady mám a mám ji tady vytištěnou a ani jsem teda netušil, že to je nějaká umělá odsedávka nebo respektive uměle zapíchnutá větev a za mě je to úplně nádherná fotka. No a kdyby ta větev byla hezčí, tak by ta fotka byla ještě hezčí. No, asi jo, tady asi. Nejde jenom o to věnovat se tomu objektu. Ten objekt to nezachrání. Ta fotka musí být hezká celá. Jo? A já říkám těm lidem na kurze, říkám, zkuste si tu fotku představit bez toho zvířete. A jestli se ti bude líbit. No a když si podíváš se na to a představíš si to bez těch vlh, tak jako pěkný je tam ten déšť, že tam teda jako padají ty kapky, to je hezký. No a ta větev jako je tragická. No, to si budeme nalhávat. Jo, tak já to vyhodím, tu fotku, no. No, asi jo. Nebo počkej, nevrazuji, já si ji vemu. Já někomu ne, mně se líbí velice právě, takže já si ji nechávám v každém případě. Jo, ono to pěkný, ale jenom to prostě zabíjí ta větev. No. Ale zase oni by neseděli takhle pěkně proti sobě. No, no takže jako říkám, chce to přemýšlet i nad těma odsedávkama, no, takže tady se to přímo nabízelo, tam ležel spadlej klacek, který byl porostlý mechem, rákosí bylo až o kus dál, jo, tak není problém jako jenom tu větev postavit a počkat, až tam ten modráček sedne. Jasně. No, takže to je tak nějak v kostce takový ten úplný základ a ty větší podrobnosti, pokud by měl někdo zájem, tak jako detailněji to probíráme na těch individuálních kurzech, no. Teďko zrovna jsme měli včera individuál, zítra mám taky jeden a to děláme právě v tom zooparku a teď se tam našel jako pěkný, na pěkných místech hnízda těch špačků a nějaký brhlíky, straka poudi si tam klovou novou děuru, takže to bude ještě zajímavý. No. A tady právě je výhoda, že fakt na tohle můžou i úplní začátečníci, protože tím, že tam třeba teď na Den země nebo na Čarodějnice tam bylo 7000 lidí jako v tom parku, jo. Takže fakt jako to tam proudí, jo, a ty ptáci to neřeší, jo. Takže na to naučení, jako tam je důležitý na těch kurzech se snažím naučit ty lidi, tam nejde o to, jako aby si odnesli jako dokonalou superfotku, ale aby věděli, jak se k té superfotce dostat. Aby se naučili koukat, aby dokázali využít příležitost, která se jim potom naskytne. Jo? Takže se snažím je prostě motivovat tady v tom, aby prostě jednak neškodit té přírodě. Číslo jedna, neškodit. Jo? Číslo dvě, když už tam teda jsem a mám tu možnost, tak musím udělat jako dobrou fotku. Jo? A na to potřebuju takový ty základní fotografické znalosti, mít nejenom jako ovládání foťáků, ale naučit se vnímat tu scénu jako celou. Nejenom se věnovat tomu zvířeti, protože vlastně
Tady je největší problém, že fotograf, když nebo začínající, nebo prostě tady ten lovec zvěře, tak jasně, pro něj je největší jako top z celý té fotky, top je ten zážitek, že to zvíře vidí. Ta emoce, kterou prostě, jo, já tady konečně tady vidím vlhu nebo dudka nebo strakapouda, poprvé v životě vidím strakapouda, splněný sen, jako musím to nacvakat. A na všechno ostatní už pak nekouká. Jo. Takže, ale ta emoce, tuto, ta radost, že já poprvé v životě tady vidím nějaký zvíře, tak to je jediný to, co tou fotkou nepředám. Protože jasně, jestli tu fotku budu prezentovat, jo, a budu chtít ukázat dál, tak si vem, že ty lidi tu emoci neprožili. Ty nemají ten stejný zážitek, tu radost, že poprvé v životě tady vidíš nějakého fogla. Jo. Ty takových fotek viděli už tisíce. A jestli jasně, chceš, aby ta tvoje fotka zaujala, tak tu emoci tu nepředáš, tak ta fotka musí být jedna, která by tamto zvíře mělo nějak být jako hezky, jo, ale to není až tak důležitý. Nejdůležitější je, aby to mělo prostě kompozici, světlo, ostrost, pozadí. Jo. Když ta fotka bude hezká i bez toho zvířete, tak to, že tam dám, teď tam doplním to zvíře, tak jasně, prostě ta fotka je pak top. Jo. Třeba Petr ten to má jako dokonale takhle vymyšlený, to je prostě to je špička u nás na tyhle ty věci, protože on si tu fotku vymyslí a on ji vymyslí do detailu. On si ji vymyslí dopředu a pak vymyslí, jak to udělat, aby to jeho přání se splnilo, aby ta myšlenka aby jí zhmotnil. Jo, a proto má ty fotky dokonalý a nejlepší. Ale ty, když to budeš dělat obráceně, že prostě půjdeš foťákem, budeš hledat, kdybys to cvaknul, hele, vrabec, prd, švihneš na vrabce, tak nikdy nemůžeš udělat takovou fotku jako Petr. Jo? Protože to prostě nejde. Myslím Petra Bambouska. No jasně, jasně, samozřejmě. No ale ono de facto, přesně to, co teďka popsal to poslední, hele, vrabec, prd a je to tam, tak si myslím, že včetně mě fotí 99% jakoby takových těch, řekněme, začínajících wildlife fotografů. Než se propracuju do toho druhého stádia, pak třetího, čtvrtého, pátého, až se dostanu prostě na tvoji úroveň, jo? To je právě to, co já se snažím ty lidi naučit na těch kurzech, aby tady ty druhý, třetí, čtvrtý fáze přeskakovali, aby se dostali rovnou jako na tu další. Na tu a mám ohlasy pozitivní i dokonce, oni mi nechodí na kurzy jenom lidi, kteří fotějí zvířata, ale měl jsem pana Burdu z Písku, ten fotí motosport, jo, a nebyl schopen najít někoho, kdo by mu s tím nějak pomohl, tak vyhodnotil, jako, že když dělám zvířata, že by to mohlo být podobný, tak jsme se domluvili, přišel na kurz, vysvětlil jsem mu pár fíglů, ono to skutečně je podobný, jestli fotíš ptáka v letu, anebo jedoucí motorku. Je to rychlej pohyb, je to prostě rychlej pohyb, ano. No a on byl nadšenej, jako. No, to já vím moc dobře, protože pan Burda mi psal totiž dneska ráno mail dokonce, opěvný v podstatě samé superlativy na tebe. No, jo, to jak to perfektně vyškolil a tak dále, tak jsem ho potom odepisoval. No, ale v každém případě, ty si totiž v průběhu, jak jsi vlastně říkal, že teda děláš i v tom Chomutově, tady tyhle individuální workshopy v tom zooparku Chomutov, tak si de facto odpověděl i na otázku tady Karla Švece, který se ptá, není nejlepší začínat v zoo? De facto asi teda tím pádem jo, že jo? Protože buď zoo, nebo nějaký ten park městský, prostě kde ty zvířata jsou na ty lidi zvyklí asi. Jestli měl tazatel na mysli jako fotit zvířata, které jsou chovaný v zoo, jo, tak to asi není nejlepší. Ne, jakoby spíš jakoby naučit se prostě tu techniku focení zvířat. Čili to je otázka, jak ten dotaz byl směřovaný. Pravda je, že třeba tu, za mě teda, jo, zvládnutí jakoby ovládání foťáku, to si myslím, že se dá právě naučit třeba v tom zoo. A tohle se to mít takzvaně v malíku, když už pak jdeš do toho terénu a fotíš, protože na místě potom, tak jak jsi říkal, jo, teď ti tam najednou přiletí někde nějaký prostě pták, chceš ho rychle fotit, tak na místě řešit, kde se to nastaví v menu a tak dále, to už je všechno pozdě, že to strašně zdržuje a to prostě člověk musí znát na spaměť. To je jako, musíš vědět, kam šáhnout. Přesně tak. No, ale tady tyhle ty věci, právě ty znalosti té přírody a to, jak se chovat, prostě všechny tyhle ty informace, které dneska jsme se díky tobě dozvěděli, tak si myslím, že to je asi to hlavní ve finále. Takže ovládání foťáku.
Ano, to samozřejmě vás naučíme, to vás naučí Rosťa, že jo, protože Rosťa prostě s těma foťákama fotí, ty je znáš prostě od A do Z, že jo, kde se co nastaví, jak se co nastaví, ale to asi důležitější ve finále nebude jenom to nastavení, ale primárně to všechno ostatní kolem. No, naučit se vnímat celou tu fotku. Jo, a tady asi bych to zakončil takovou radou, takovou jednoduchou, ale hrozně důležitou, že všichni znáte, že si prohlížíte fotky. Jo, a teď si říkám, jako, jo, tady budu listovat příklad na Facebooku, se budu říkat dobrý, no ježiš, to je hruza, dobrý. A najednou prostě pecka. Jo. Jasně. No prostě vyvalím oči a si řeknu, tak to je nádherná fotka. Jo. A spousta lidí, jako každý tu dobrou fotku pozná. Jo, to je zajímavý. Jo, vidíš prostě dobrou fotku a si řekneš, tyjo, to je bomba. Jo. No a pak jedeš dál a prohlížíš si zase ty průměrný takový ty voníky. No, no a to je právě ta největší chyba. Jo. Důležitý je, jestliže narazím na takovouhle fotku, která fakt jako je pro mě pecka, je to bomba, která mě oslovila, fakt se mi líbí, tak já se u té fotky musím zastavit a začít na ní přemýšlet. Jako jasně. Proč se mi líbí víc než ty ostatní? Co je tam jinak? Jo? A to může být světlo, nebo úhel pohledu, nebo pozadí, nebo prostě zajímavá ostrost, čím myslím třeba máznutý, nebo jo, prostě tadyhle to musím najít, to, co mě oslovilo, musím si to dokázat pojmenovat, abych teda řekl, jo, mně se to líbí, protože tam je protisvětlo, je tam tmavý pozadí, má to ten efekt, ten Sabatierův efekt jako okolo sebe, je to vypíchlý, jo, a to je to, co se mi líbí. A tohle, když jako pochopím, jo, a určím si to, co mě na té fotce zaujalo, tak v dalším kroku budu přemýšlet, jak to toho ten fotograf dosáhl, jak to udělal, že to má takhle. Ano, a teď taky budeš spekulovat. A když to vymyslíš, tak potom můžeš sám zkoušet podobným způsobem se dostat k fotkám. A ten skok pak je neskutečný. To je přesně to, mě to trvalo 8 let, než jsem na tohle přišel. Protože já jsem úplně náhodou jsem vyfotil kachny, které startovaly z vody a jenom proto, že nebylo se tím, jak dostat. A vždycky tam byl, to jsem ještě mladý kluk, byla, nevím, 17, rybník, tak malý rybníček a kdykoliv jsme tam přišli s bratránkem, jsme chodili daleko nevím, koukat do lesa na zvířátka a já teda už začínal fotit. A vždycky jsme se tam objevili, tak ty kachny hned vystartovaly a letěly pryč. Já jsem říkal, já je chci vyfotit, jak startují z té vody. Jo, ale protože když tam přijdeš, než je najdeš, tak oni už odlítali, jo, tak jsme se domluvili, že já se tam připlazím k tomu rybníku, aby mě neviděli, najdu si je, kde jsou, připravím si to a tenkrát, že jo, natáhnout film, že jo, natáhnout to bylo na jednu tu zaostřit, jo, ručně, žádný autofokus, jo, a pak cvaknout teda. No a tak já jsem se tam připlazil, dal jsem mu signál, jako, že jsem připravený, on se mu ukázal, kachy do toho kopli, vystartovali, já to zmáčk a měl jsem jednu fotku. Vyvolal jsem film, fotka nádherná, parádní, jo, a hrozně se mi líbila, bylo to úplně zase něco jiného, než ty fotky, co jsem měl předtím, protože jsem to furt fotil takhle z vejčky, jako všichni. A tady ta fotka se úplně vymykala, ale mně to nedošlo, protože jsem taky nepřemýšlel. Já věděl a všichni, komu jsem ji ukázal, já ji měl na výstavách, na soutěžích, tenkrát jsem ještě posílal, jo, a dostávalo to ceny. Jo. To se líbila, ale mně taky samozřejmě, proto jsem to tam posílal, ale neuvědomil jsem si to, proč se mi ta fotka líbí. Jasně. A až po 8 letech jsem se stěhoval z ostrova a našel jsem obálku prostě s černobílýma fotkama, jsem to vytáhl a teď koukám, co to tam mám za fotky a tam byla tady ty kachny. Jo, a teď já na to koukám a říkám, to je pěkný, ne? I po těch letech jako furt se mi to líbí. Jo. A pak jsem na ní začal přemýšlet a se říkám, no teď já jsem ty kachny fotil od hladiny a za nimi je prostor a proto ty kapky, jak vystříkly, tak jsou vidět, že se to nestrácí proti té vodě. A říkám, já musím ty ptáky fotit od hladiny na té vodě. A to byl právě ten první impuls, kdy jsem začal vymýšlet nějaký plováky a takovýhle, na co bych si dal ten foťák, protože ty břehy jsou většinou takhle, jo, a na co bych si dal ten foťák, abych se dostal k vodě co nejblíž a pak jsem vykoumal teda ten fotobod. Vidíš to, o co to mají dneska jednodušší, že jo, fotografové, v době internetu, v době milionů fotografií, takže ta inspirace je samozřejmě obrovská. A ono, je to vlastně to, co jsi říkal, no prostě člověk se musí
inspirovat velkými mistry, tak jako malíři, že jo, nejdřív co dělají, no tak prostě kopírujou velký mistry známý, slavný. No a pak si udají nějaký vlastní styl a stanou se mistry sami. Takže v podstatě, přátelé, tím vám chci naznačit, kopírujte mistry, alias kopírujte Rosťu Stacha, ale potom samozřejmě si udělejte trošičku nějakou odbočku nebo lehkou odchylku, abyste zase nefotili úplně stejně jako Rosťa. To by zase nebylo dobrý, kdyby tady bylo potom spoustu stejných fotek. Takže udělejte si potom vlastní styl, ale samozřejmě učte se na těch fotkách, co fotí Rosťa. Případně no, ostatní se jako, když se mi ta fotka líbí, musím zjistit, proč se mi líbí, pojmenovat si to a najít způsob, jak toho ten fotograf dosáhl, že ta fotka má ten efekt, který mě oslovil. Tak, to samozřejmě platí i u špatných fotek. Jo. Když uvidím blbou fotku, anebo mně se povede blbá fotka, tak vždycky musím vyhodnotit, proč je blbá, proč se mi nelíbí, co jsem tam udělal špatně a pak se toho vyvarovat. Jasně. Krása, Rosťo, strašně moc děkuji za tvoje povídání. Já ještě bleskově tady projedu. Já jsem víceméně na ty dotazy odpověděl. Tady jeden z dotazů je od Dušana. Používáte k vyhledávání zvěře i ve dne termovizi? Dá se použít i na ptáky? Používáš termovizi? Termovizi nepoužívám vůbec. Nemám s tím ani zkušenosti. Ale asi by to na ptáky mohlo jít. I když oni mají to peří, který dost izoluje. Nevím, jak funguje. To jsem nikdy neskoumal, no, takže nevím. Omlouvám se. A já se tady dívám jenom zpětně, ale já mám pocit, že jsme všechno odpověděli. Tady dálkovou spoušky EPL9 jsem odpovídal. Tady je jenom taková info od Petra Valacha. Pan Stach by měl streamovat častěji. Už podruhé mám čerstvě pořízené sklíčko v okamžiku jeho povídání. Zkrátka, pan Stach podporuje prodej OMDS v závorce a jinak jde samozřejmě o náhodu. Takže vidíš, tak to je hezké. Petře, zdravíme samozřejmě Nikitu, zdravíme všechny, kdo jste se dneska účastnili tady tohohle z toho streamu. Pokud jste ho nestihli celý, tak samozřejmě záznam bude zase uložený normálně na YouTube kanále OM System, takže se k tomu můžete kdykoliv vrátit. No a Rosťo, nezbývá než ti hrozně moc poděkovat. A teoreticky, teď mi tak jako napadá, zase mě vždycky napadají věci, když jako jsme live na veřejnosti, jo? Ale že bychom mohli, teď jenom otázka, jestli během prázdnin letních nebo třeba až na podzim, udělat zase nějaký workshop, my jsme ho dřív dělali v zoo v Praze, ale že bychom třeba i zajeli za tebou do zooparku Chomutov. No, to znáš asi nejlíp, je to tam tvoje jakoby takzvaně velmi dobře známý místo. No, můžu udělat. Takže bychom udělal nějaký workshopek zase pro nějakou menší skupinu lidí. Že přátelé, ty workshopy, vím, že se nám vždycky, když ho vyhlásíme, tak se nám relativně rychle plní ty workshopy. A je to z toho důvodu, že to dáváme maximálně pro 10 lidí, protože když už je praktický workshop, tak skutečně se vám chceme jakoby takzvaně věnovat naplno. To znamená, když by tam bylo už potom 15-20 lidí, tak samozřejmě to nejde. To je možné udělat nějakou třeba jenom předváděčku techniky pro víc lidí, to problém není, ale pokud skutečně by vám Rosťa nebo i já jakoby z pohledu techniky, nastavení techniky, bychom chtěli něco předat, tak se snažíme vám věnovat pokud možno individuálně a na to větší skupina než 10. není úplně ideální, takže proto to děláme do 10 lidí, takže i kdybychom spolu Rosťo teda něco potom vymysleli, naplánovali, tak si myslím, že ta skupinka by měla mít maximálně 10, že asi nejvíc. Jo, určitě, no. Jo. Takže pokud my se s Rosťou dohodneme nějakým způsobem, uvidíme, kdy to bude, jestli během letních prázdnin nebo na podzim, v každém případě všechny ty naše události, eventy, ať už onlineový nebo offlineový, víte, že jsou na stránce vlastně OM systému v té sekci, v sekci události. Tam, tak jak se můžete vlastně registrovat na ty jednotlivé události, tak i tam samozřejmě na ty workshopy se potom můžete zaregistrovat. Takže, kolik máme? 8.24, ještě toto letí, tam je hodinu a půl za námi. Rosťo, já ti ještě jednou strašně moc děkuju za tohle krásné povídání. Dozvěděli jsme se, jak se chovat v přírodě. Navíc teď je vlastně to hnízdění, který je o to, řekněme, takový náchylnější období, že jo, pro to ptactvo. Takže pojďme se chovat v té přírodě a k těm zvířatům a v tomhle případě k těm hnízdícím ptákům trošku šetrněji než doposud, ale jo, samozřejmě a zodpovědně, přesně tak. Ale učme se, jak jsem říkal, od velkých mistrů, alias tady od Rosťi Stacha. Rosťo, děkuju ti. Já taky děkuju a všechny, kdo vydrželi, tak zdravím. Ahoj. Mějte se krásně, naschranou, dobrý večer a samozřejmě dobré světlo.